Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme hru s názvem Color Jump Race. Teďka jsem si říkala, říkám to dobře, neříkal něco jiného, chápeme se, znáte mě. A vůbec nevím zatím, o čem jakože jde řeč. Tady máme nějakou cestu, kde budeme muset asi jít. A jasný, dole nám to vždycky napíše nějakou baru a tam musíte stát, jinak se propadnete. To je zajímavý. Trošku mě teda štve, jak tady jsou furt vidět tady, kdo byl první, druhý, třetí. To mě vcelku jako nezajímá, škoda, že se to nedá jako vyškrtnout. A jako asi to bude velmi zajímavý, takže se budeme muset dát pozor na to, na jakou barvu skáčem, no, chodíme, jasně. Jdeme. Prostě a musíš být hlavně nahoře co nejdřív, no. No jasně, musíte tam být první. Oh, počkej. Červená. To já počkám tam dlouho, žádná červená. Jo, počkej, ono to je celkem dlouhý. Ježíš, běž. No právě, ještě, tak já už stojím. Ty bogo, tak teďka se to měla jen tak. Dobrý, jedeme nahoru zase. Pojď, Maki, to musíš vyskákat. Máš 10 sekund na to, abys to vyskákala. Ne. Nevím, jak byly ty pluska, tak já propadla tím pluskem. Sakra. No a to dal, já jsem nahoře úplně. Což druhý. Na dva ty kola, na dvě kola jsem to dal, to celá celkem jednoduchý. Tak to je celkem rychlý, bych i řekla. Protože jako fakt je to krátký hrozně. Já bych třeba čekala, že to bude daleko delší. Jako jo, no. Nebo i víc map mě tam budou dělat prostě problém, ty pluska, prostě tam jsou díry. Musíš jít přes tu čáru, která vede nahoru, že jo? No to jo, ale když vyskočíš, tak prostě tě to vede někam jinam, že jo? Dostáváte tady i za určitý čas, který tady odehrajete, tak dostáváte i některé věci. Vůbec zatím nevím teda, co tady může být, jinak většinou věcí tady jsou za Robuxy, což není nic moc důležitý. Týho. A každou hru máme 10 kol, 10 barev. No, a on se teďko čeká, právě protože tam dole vidíš nějaká jedna holka. Ta evidentně vůbec nehraje, nevím kde je, nevím kde se nachází. Ale prostě, kdyby tam nebyla, tak už prostě je další kolo, no. O, jasný, no. O, ono se fakt každý kolo generuje nová mapa. Upřímně nevím vždycky, cool. Jak mám mít tu kameru. Vždycky nevím, na jakou stranu ji mám mít. Kolečko, zůstávám tady, dál dobrý, nejdu. Já tady jaký zůstávám, dobrý. A už tady jsem skoro, spadnul. Už jsem skoro nahoře. Žlutá, skáču. Tak to je celkem krátký, takže vlastně to doskáčete velmi rychle. Jak jako vždyť já tam jsem? Hrozně rychle. Co pak, ty jsi udělala? Ne, já měla být druhá, já tam byla jako druhá, mě to nechtělo vzít ten pohár. Dobrý, no a ne to nepřeskočila si náhodou tu finish lineu? Tak já to mám vědět. Tam je nějaká finish line. No tam má čára prostě, no, tak přes ní prostě musíš přeskočit, no. Nebo přejít. Aha, no tak to bude tím, že jo, já skákám. Nevadí, ježiš ty no, hvězdičky. Tak to má vidět. Počkej, modrá, já vůbec nekoukám na ba... No, Maki. Padla jsem. Jako vážně. Jo, já nekoukala vůbec na to, jaká tam je barva, že jo, napsaná, já prostě skákala. Takže evidentně color block Maki nikdy problém nedělá, ale tohoto problém Maki dělá. No, protože co si bude? Tady prostě ženete za vítězstvím, ne za nějakou blbou barvou. Jako jo. Je, zase pluska, no tak tady já se chcípnu. Zelená, koukej na zelený. 7 sekund, 5 sekund, tady budem. Ne, ještě můžu, ne, já tady zůstanu. Já nebudu tak rychle, protože já jsem hrozný jelito, takže já bych stejně zase spadla. Dobře, já už jsem bohužel se... Bohužel třetí nebudu, budu čtvrtá. Jo. Ale to vůbec nevadí, sice mi se mi tam jako by nezapočítal, což je celkem smutný, když jsem to jako došla. Jo, aha, tím jak jsme tady měli ten dáreček, který jsi už mohl odkliknout, Vendo, tak jsem z toho dostala jenom badget. Dobře, já to teďko taky dostal, no. Takže dobře. Celkem trapný. Skáčem, růžová srdíčka to jsou. Dobrý, pluska, pozor. Pluska. Ne, zůstávám tady. Dobrý, já jsem nejvejš. Jak jsi to tam mohl doskákat? Jen tak tak. A oni si ty barvy ale měněj. Mám to. Ne, radikala, chcípni. Jo, to nebyl radikal. Nevím, ale jsem druhá. Takže už tam mám win. A ne, minule jsem to dodělala, tak jsem tam očividně započítal, protože najednou mám dvojku. Takže a tak to je dobře, no. Jo, to je pravda. Ale takže pro lidi, kteří jsou dost soutěživí a nechcete hrát nic těžkého, zdlouhavého, tak tohle je jako dobrý. To jako teda, no, to je jako hovado. Takový jakože nenáročný, musíme koukat na hnědou barvu. Ještě doskáču sem dál, nejdu. I zmetku, to já jsem už teďko nedal, no. A skáču dál. Já chci být třetí. Dobrý, jsem tam.
Oh. První krása. Je to v podstatě strašně jednoduchá a rychlá hra. Na jednu stranu proč ne, to je docela fajn, ale... Jako jo, asi jakože když nevíte, co máte třeba hrát nebo takhle, tak jako tohle je asi, myslím si, že good. Že takový jako to. Nenáročný, ne, já jsem teďka zapomněla skákat. No teda maky. No tak to se moc daleko nedostanu. Tady dostanu. Tak jsem na žlutý, dobrý. Fuj. Jako vážně jste tam ochcávali ještě, že já jsem ještě šel, no. No jsem... tak dobrý. Já měl být první. No nevadí. Já. Byla jsem asi tak pátá, šestá, to nevadí, ale dokončili jsme to, což bylo důležitý. To teda. A Václave, mě to nedá, ty tam něco žereš. Možná. No mě to je jasný. Vždycky, když uslyšíte, třeba si to přehrajete zpátky, jo. Ale když uslyšíte takový tlumený pazvuk, tak Václav něco žere. Já ti dám tlumený pazvuk. A já tím proskočila. A navíc, Maki, neříkej, že ty náhodou nikdy u videa nežereš. Jenom u tvýho. No právě. Je to pravda, občas taky. Občas? Mně přijde furt. Ne, občas, teďka tady nemám nic moc, takový ty masíky, jo, tak nemám. Venda už má 9 minut, ty kráso. Ježiš, já to ani nekontroluju, nice. Venda jede. A za ty viny si když tak můžeš kupovat pet nějaký a ty jsou k ničemu, že jo? Jsou asi k ničemu, no. Jenom jako podle mě, že můžeš flexit potom. Jasný, haha, já mám peta. Červená, dobrý, mám ty červenou. Kráso. Ne, Václave, vy parchanti jední. Pak nějaký problém? Ne, jenom že ty jsi tam přeskákala, já se vždycky bojím, že ta moje postavička, jak to říct, že by se zasekla a odskočila jakoby na druhou stranu, ty mi rozumíš. Musíš to zkoušet, no. No to jo, to jsem zkusila, vždycky jsem propadla, že jo. Ale to se teda nemůžu. Jinak mám novýho peta za 10 vinů, to je nejvíc, co můžeš mít, takhle jakoby na další vajíčko. A srdíčko, cool. Logi do srdce propíchaný. Zajímavý. To bych nechtěla. Tohle nějak zvlášť asi videjko nebude, protože prostě jenom skáčete nahoru, musíte spadnout na správnou barvu a snažit se vyhrát. To je celý potenciál. Červená! Aska! Ne! Tady s nějakým klukem! No tak vyskoč první. Normálně, kurňa! Mám 5 vinů. Třetí nejseš, tam je radikál. Ale tam už nejseš. Už jsem úr. Úr? Úr. Co znamená úr? Jo, půr, já, že úr. Ježišmarja. Když jsem řekla úr, říkám celou dobu půr. No jo, já ti rozuměl úr. Já jsem si právě říkal, jako to Maria. Se všechno... Tyhle zase jsem proskočila. Blbý čipky, blbý pluska. Nemají tam být díry. Chápu. Já teďko skočím dolů, protože já jsem to, jak si zapomněl čekat. Jsem dokonce vík. To nějak se změnilo, sice nevím, asi to bude tím, že... odhranej čas možná, protože s vinama to nemá nic společného. Já nevím, ale mám furt tu samý. To je divný. Červená! Já to nedal. Ne, radikala. Jo, budu první vlaky! Mám to! Jsem první! Není fér. To je pravda. Radikal má nějakýho zajíčka. Čiši. Divný. To víš, radikal je zajíček. Zajíček, asi ano. Tak, Vendo, pojď ještě. Jdem to dát. Jdem to dát, sakra, začínám nic vědět noc, což není dobrý. Já jsem blbě tam doskočil zase. Ne, zase blbý, zůstávám tady. Jo, a taky jsem tady teďko počkal. Radši jdu dál, tak. Ne, blbý hvězdičky, ty jsou strašně demetní, protože přesně jak mají ty okraje, tak jak to říct, vás to právě odhodí na druhou stranu. Tohle video asi bude jako v celku krátký, protože co si budem, akce tady moc není, vždycky čekáte jenom na tu hru, takže většinou je to hodně jenom sesekaný a ne každá hra se povede. A je to prostě furt jedno a to samý, no. A přesně, je to jedno a to samý, takže asi dáme poslední hru, poslední dvě. Poslední dvě, kdyby se ta první nepovedla, jo, další už ne. Víš, co je divný, Mendo, takže máš najednou zase od jenom vin jedna. Protože já jsem si koupil to vajco, ale od té doby jsem asi dal teda jenom jeden vin, nebo já nevím. Zůstávám tady. Sice jsem mohla ještě tamhle, vyskočím, tamhle jdu a ne. Pavle, běž pryč, už, sakra. Bájo, vypadni. Proč jsi ty neskákal? Já jsem propadl. Jo. Já jsem hned, jak tam byly ty hvězdičky, tak já jsem mezi nimi propadl a já, tak nic. Tak nic, nevadí. Takže Vendo, poslední hra, rozhodující. Dobře. Jo, jsi připravený. Jdeme na to, pojď. Jdeme na to.
Modrá, okej. Modrá. Tam jsou modrý hvězdičky. Nebo srdíčko. Já propadlo. Hej, hele, Loptos taky propadl, dobrý. Já jsem propadla, takže smula, alespoň ta minulá se mi povedla. A takhle to má dopadat, že jsem pak vždycky já první, myslím, takže první. Super. Proto jsme si to krásně vyměnili a já doufám, že se vám to líbilo, když tak si to zahrajte, my si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.